A všichni zdravím vás od dnešního videa a dnešní video je nová série a to Scary Teacher 3D. Vlastně já už jsem tuto hru hrál už ale dávno a teď si ji zrovna jdu znova instalovat a na tablet a vlastně ukážu vám prostě, budeme to hrát. Takže můžeme jít na to. Tak tedy začínáme hrát a začínáme hrát a co jsem z toho teda pochopil je, že máme prostě dát myší pastičku na její stůl nebo něco takového. Oh, what a pleasant day it is. Ježiš, jsem tak blízko? Hezky zpíváš. Ne, nebudu jít za tebe, nepůjdu za tebe, nepůjdu. A, to mi to ukazuje. Jo, počkej, ale já když půjdu za tebe, tak ty mě asi něco uděláš, že? Já nevím. Nevíš, energie. Aha. To mám jako vzít. A dát jí to prostě tady. Toto vzít a zakrýt. A zdrhat. Jo, takhle, já už jsem to pochopil. Ale toto bylo moc jednoduchý, tak si dáme potom ještě druhý prank, a? Today I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah, my hand! My hand! Oh, it hurts so bad! Tak dobré. Tak dáme ti teda ještě jedno. Já vám udělám radost a dám vám ještě jeden prank. Teda, protože to bylo strašně rychlý, tím, že vlastně mi to ukazovalo, co mám dělat. Takže. Breakfast. Jo, nějak zkazit její breakfast. Ježiši, no, vidíte to? Dinner, breakfast, není to oběd? Asi jen. No prostě, to mám nějak zkazit. Jo, jídlo. I'm definitely the best chef in the world. World. Tak jdeme jí to zkazit. Zlé učitel jsem. Já nevím, čím mám. Aha. Jo, že bych měl koupit. Musela jsem to na chvíli pauznout. Tak, a jdeme zas? Jo, jdeme. Takže já musím koupit, musím to kupovat, musím. A ne. Počkej, já mi mám zkazit obě, takže tři. Kde seš? Já tě někde určitě uvidím, já vím. Neznám. Neznám. Jo, ty seš tady. No to je úžasné. Co já mám s tím jako dělat? Nejdeš ty dveře, že nejdeš. No ty seš hodná. Překvapivě dobré, ale teď už musím drhat odsaď. Tak a rychle drhej do kuchyně, dělej! This is my favorite show. Ty vole, a čím jen to mám asi zkazit? Sál. Přesolit? Honem, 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 honem. Ona tu jde! Ale já musím prý. Kde lidi? Rychle, rychle, jeď, jeď, jeď. I will make sure you never bother me again. Oh.
Ježi, jdi si pro tu polívku, nebo co tam máš za blivajzy. Já už jsem se zle, kdo mi chytí. Ježiš, tak ona je pomalejší, jsem už šmechtý. Dal bych si pro tu polívku ještě dneska? Asi jo. A, už je tam. Yummy, yummy, yummy. Yummy. Povedla se nám to! No kdo tě učil plivat po zemi? Jo, povedlo se nám to, takže to by bylo z dnešního videa teda úplně všechno, snad se vám líbilo. A pokud ano, zanechte palec nahoru a samozřejmě určitě budeme pokračovat v této sérii. A zatím ahoj!